Mafie a city, tak se jmenovalo další z divadelních představení, které na letošní rok připravilo Městské kulturní středisko. Francouzskou komedii ze současnosti k nám přivezla umělecká agentura Karla Soukupa. Zaplněný kinosál bavila herecká parta ve složení Veronika Nová, Josef Laufer, Lukáš Langmajer a Karel Zima. Zápletka je poměrně jednoduchá, no a to všechno okolo, co se děje, to už jako legrace. Nikoho určitě nepřekvapí, že v roli mafiána se představil Josef Laufer. Samotný děj je pak postaven na tom, že jeho přítel a advokát v jedné osobě chodí tajně s jeho mladičkou dcerou. Taková zápletka je v tom, že já vlastně nevím, co spolu dělají, zatímco on neví, že já to nevím a myslí si, že já to vím a potom jsou francouzské konverzačky. No do toho všeho se plete čtvrtá osoba, to je buddhista, který hraje Karel Zima a ten je taky úžasný. No a tam je vlastně komedie plná omylu, se dalo říct. No. O vtipné momenty skutečně nebyla nouze. Salvy smíchu zněly kinosálem nesčetněkrát. Za zmínku určitě stojí i trefné vsuvky napasované přímo na Tachovsko. Ať už to byly advokátovi obavy z utopení v řece Mži nebo ocenění zdravého vzduchu našeho českého lesa. Tohle není profesní záležitost. Ale rodina! Já se s ním podívej. Podívej se, já věřím tomu, že jemu nejde o nic jiného, než aby se zůstal ke mně do rodiny, aby tu holku zblbnul, aby jde můj majetek a tohle to všechno. Uklidni se, pojď se vydýchat, jo? Tady Zdoušek z českého lesa. Z komedii vystupují umělci od loňského léta. Jezdíme hodně, hraje se hodně, no, nevím, jak to dělá Karel Soukup, jehož agentura vlastně to celé spáchala, to představení, nebo pod ním to prostě hrajem, ale je o to jako fakt jakoby velký zájem a hrajeme to často. Podle Karla Zimy je to jasný důkaz toho, že komedie zkrátka stále táhnou. V těch divadlech nebo kulturácích to vidíme, že ty lidi se rádi zasmějou, no. Doufejme, že to, nebo myslíme si, že to není úplně laciný humor, že to není kopání do zadku, jak my říkáme, nebo prostě jakoby bulvár, je to fakt hezky napsaný a třeba Lukáš, to mi podle mě úplně skvělé, Veronika, tak a vůbec jsme dobrá parta, jak se tak říká, rádi spolu jezdíme. Jak už zaznělo, mafiánského bose v představení hraje Josef Laufer, co taky jiného, jak sám přiznal, o to větší radost má ze své nejnovější role. Mě potkalo po mnoha letech, že pořád hraju takový ty rošťáky a mafiány a to. A teď zkouším v novém muzikálu Pána Boha. Mohla byste si to představit? Konkrétně se jedná o muzikál Adam a Eva. Josef Laufer je v současné době k vidění, ale i v dalších kusech. Matahari, tam hraju taky jednu z hlavních postav, asi toho Chevaliera. To je, tak tam nemám čas ani do šatny, protože jsem pořád na jevišti a to a tak tohle z toho pak no, z činoher ještě hraju takovou pěknou věc s panem Dulavou, jmenuje se to Vražda na recept, tam hraju poručíka Kolomba zase, no, takže to je také. Vraťme se ale ještě k divadelní sezóně v našem městě. Další představení je naplánováno po letní přestávce, opět to bude komedie s názvem Zlouže pod okap.